ahoj. Dostávají se ke mně informace, že někteří z vás, mých žáků, studentů, mají problém se dostat k pomůckám v současné chvíli a době, tak jsem si říkal, že zkusím udělat takový krátký návod, jak se k pomůckám dostat. Vyzkouším několik způsobů a postupně vám je všechny ukážu, abyste věděli, že to není tak složitý, když člověk přemýšlí alespoň trochu kreativně. První způsob je nejméně kreativní. Je to způsob dojet do drogerie a koupit si tam úplně obyčejné barvy. Teďka zrovna jsem nastartoval auto a zajedu se podívat, jestli a jaký barvy se tam dají koupit. Takže jdeme na to. V rámci výtvarných úkolů, které si pro vás chystám, narážíme často na problém, že karanténa přišla náhle, že nemáte doma pomůcky a to je často důvod, proč nějakým způsobem se do té práce třeba nechcete nebo nemůžete, hlavně především nemůžete pustit. Nebo tady zní nejčastější, řekněme, jazyky, které říkají nemám. Ale my si teďka ukážeme, že vlastně toho nepotřebujete až tolik, abyste mohli ten zadaný úkol, výtvarný úkol, splnit. Ale pozor, ono totiž nejde ani tak úplně o to, ten úkol splnit, jako si to užít, protože kreativní činnosti můžou velice, velice dobře rozvíjet váš rozum, logickou úvahu a hlavně především věčně omílanou kreativitu. Než se dostaneme k samotnému míchání odstínů, respektive výrobě jednotlivých odstínů, než se dostaneme k extrakci, což je to slovo, které nás bude chvíli provázet u výroby jednoduchých vodou ředitelných barev, tak je dobré si říci, na co vlastně můžeme malovat. Často nemáte doma papír, nebo máte pouze papír ze sešitu, a nebo máte papír, jaký? Žádný. Kancelářský, nebo máte třeba jenom papír kancelářský. To znamená, i s tím si dá velice snadno poradit. Často zadávám právě formát A3. Ten papír je velice měkký, ten ze sešitu. To znamená, jde s ním udělat jednoduchá věc za pomocí disperze, disperzního lepidla nebo jakéhokoliv lepidla si můžete slepit dohromady 2-3 listy a tím pádem papír zesílí, po zatvrdnutí máte pevnější podložku, na kterou už malovat lze. Lepší varianta, podle mě daleko lepší varianta je objednat si třeba pizzu a použít karton. Často ty kartony od pizzy mívají jednu stranu čistě bílou a můžete si ji upravit úplně snadno nůžkama nebo nožíkem na potřebný formát. Já jsem si uvařil první barvu. Ano, správně uvařil. Káva. Úplně jednoduchý příklad toho, jak získat barvivo. Samozřejmě postupným vyvařováním vody z té kávy bychom získali daleko intenzivnější odstín. Nicméně i s tím, co zbyde po kávě, je možné malovat. Takže já si odleju tady první odstín. Kávovou hnědou. Tak. Tak, voda se nám dovařila. To znamená, vezmeme heřmánek. Poměrně ve velké koncentraci. Ho nasypeme do skla. A zalijeme. Lepší menší množství vody, aby ten koncentrát potom byl silný. A se tady vemu ještě na pomoc míčku. A necháme to hezky louhovat. Použili jsme respektive zatím čaj a kávu. Samozřejmě mohli bychom to opakovat i s jinými typy čajů, můžeme použít černý čaj, můžeme použít zelený čaj. A od zeleného čaje právě se dostáváme k odstínům zelených barev.
tak, které přírodně získat vlastně úplně nejjednodušším způsobem ze zelených rostlin, které obsahují chlorofil, to znamená tím spařením a vylouhováním získáme různé zelené odstíny. Samozřejmě, co se obsahu toho chlorofilu vlastně v té rostlině, v té zeleně týče, bude se měnit i ten odstín. To znamená, je to trochu alchymie, nicméně zelenou bychom měli získat. K tomu, aby jsme získali intenzivnější tu zelenou barvu, tak použijeme rendlík. Já jsem natrhal trochu travičky na zahradě. Zalejeme to vodou a hodíme to na plotnu. Uvidíme, až se nám ta voda vyredukuje ven, vyvaří se její převážná část. Ta travina se nám tam vylouhuje. Uvidíme, jaký odstín zelené spálně dostaneme. Šlupkami z cibule. A je to další způsob, jak si vyrobit další velice zajímavý odstín. A postup uděláme tradičně, spaříme ve vodě, ideálně možná necháme zredukovat chviličku na plotně. Takže další barva bude cibule. Aby jsme nestráceli čas, mezi tím, co se nám vaří, vlastně můžeme teďka říct dva odstíny na plotně, zelená a krásný cibulový odstín, můžeme se pustit do trošku jednodušší formy, jak získat barvu modrou. Totiž každý z nás má doma asi propisku, že jo? A jelikož jste ve studijním věku, tak pravděpodobně máte i bombičkové pero. To znamená úplně nejjednodušeji, jak můžete získat barvu modrou, je využít bombičku s naředěním trochu vody, budete mít barvu modrou, která úplně perfektně postačí k těm našim barvám, aby jsme měli co nejširší spektrum, protože modrá barva se získává něco hůř, pravděpodobně byste museli pro nějaké borůvky, ale stejně byste se nedostali na tak pěkný modrý odstín, jak vám pomůže vytvořit ten prostý inglés. Další dva pomocníky, červená a žlutá. Začneme žlutou. Tak, kurkuma. Tohle je asi pravděpodobně spíš nějaká směs kary, nicméně kurkuma bude asi největší obsah toho koření, které se v tom nachází. To znamená, úplně jednoduché, rozděláme, přidáme do vody, přes sedníček nebo přes nějaké sítko, přelijeme, čím větší koncentrace toho koření bude v té vodě, tím bude intenzivnější ten odstín té žluté, kterou vytvoříme. Pozor, s kurkumou jako takovou jde velice zajímavě kolaborovat, můžete změnit kyselost či zásaditost toho roztoku, tím pádem změníte i odstín té barvy, to vyzkoušíme taky. Takže já vezmu tři skleničky, rozdělím kurkumu. A zatímco do první nádoby dám čistou vodu, do jedné přidám sůl a do další přidám ocet. Uvidíme, jak se změní barevnost jednotlivých odstínů. I když základní pigmentová složka, v tomhle případě ta kurkuma, je stejná. Když se podíváme na to spektrum, které jsme si vytvořili, tak jeden tón. Jeden odstín ve třech tónech. Krásný jeden na červenalý tón. Tady budeme mít zelenou. Tady máme jiný odstín zelený, už je zřetelnější ta zelená tam. Modrá do školního ingoustu, byla ta i na stole. Mohl bych to utřít. Heřmánková žlutá. Tohle byla káva. A tady cibulová, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 odstínů za takhle krátkou dobu. Ale my u toho nemusíme končit. Můžeme se třeba podívat do špajzu. A vydat tam barvu už hotovou. Možná všichni víte, jak špatně se pere červená řepa. A máme krásný fialový odstín. Nenahraditelný. Tak, tady můžete vidět první vyskládanou škálu barev. Zelená bístečku, který jsme spařovali, zelená travní. Tady o kousek dál máme mátu, heřmánek. Od heřmánku se posouváme ke kurkumám, káva a cejlonský čaj.
U další škály se podíváme na další odstíny, ale prozatím vidíte, že těch zemitých tónů máme celou řadu. Teď se můžeme podívat na zbylých 6 odstínů, které se mi podařilo dneska připravit v domácích podmínkách. První je modrá inkoustová školní, jsem nazval. Potom máme krásný odstín od řepy, od rajčat, od cibule, od papriky a poslední odstín od borůvek.